Krásný dobrý den, dámy a pánové. Dneska si na váš podnět budeme povídat o studijních zdrojích, které já jsem využívala a využívám během svých studií. Musím se přiznat, že úplně nejmíň ze všeho já na medicíně používám učebnice. A je to z toho důvodu, že v dnešní době už je většina těch zdrojů dostupných elektronicky a že se mi nechce tahat těžká věc. A taky jsem prostě pohodlná a ono je mnohem snazší si tu věc vygooglit a najít si několik zdrojů, několik článků a tam je nějak porovnat, než spoléhat na tu jednu konkrétní učebnici. A myslím si, že to je taková trošku budoucnost toho studia, že chápu, že ty učebnice se pořád budou psát, že ti jejich autoři jsou opravdu špičky v oboru. Nevím, do jaké míry se třeba z učebnic budu učit v klinické praxi, ale tam si zase myslím, že to víc bude o guidelines a o nějakých doporučeních odborných společností. Takže předem upozorňuji na to, že to budou spíš nestandardní zdroje nebo takové. Ježiš, teď jsem si málem schodila úplně všechno ze stolu, se všechno tak zlověsně zakývalo. Že to budou nestandardní zdroje, budou to online zdroje a nechám vám na ně všechny, pokusím se odkazy dole v popisku a asi se na to rovnou vrhnu. Já se tady budu koukat na tahák, rozdělila jsem si to do několika skupin. Obecné zdroje, které používám během celého studia, potom zdroje, které bych použila nebo jsem používala v prváku, potom zdroje pro druhák a dál a pak samostatně zdroje pro klinickou medicínu nebo pro teda jako klinické ročníky. Já v klinické medicíně pořád ještě nejsem. Co se těch obecných zdrojů týká, myslím si, že každá fakulta a každé ročníky mají nějaký svůj online disk, svoje online úložiště, kam si ukládají vypracované otázky, nějaké prezentace, nějaké zdroje, které zrovna seženou a že se tyhle ty disky nebo OneDrive nebo co všechno to může být, že se to tak nějak dědí z generace na generaci a upřímně tam najdete strašně moc zajímavých, dobrých informací, najdete tam kvalitní vypracované otázky. Tímto za první lékařskou fakultu děkuju Honzovi Mikulenkovi, který prostě je bůh vypracovaných otázek pro moji generaci nebo můj ročník a ročník vlastně, který je o rok starší než já. A myslím si, že třetí lékařská taky takhle měla toho jednoho svého saxofonistu, co dělal spoustu vypracovaných otázek, teď si nespomenu na jméno. A u nás to byl taky ještě Jirka Beneš. Myslím si, že tihle lidé si jako fakt zaslouží to poděkování za to, že ty vypracované otázky dělají. Já osobně vypracované otázky neodsuzuju. Je to tak, že beru, že je moje zodpovědnost, když v nich je něco špatně, já se to z nich naučím, že si radši tu informaci ověřím, když se ji učím a třeba se mi nezdá, nebo mi přijde neúplná, nebo nějak mám pocit, že jsou moc stručné ty vypracované otázky. Ale jako na většinu třeba těch klinických zkoušek typu oční a těch všech, u kterých vím, že jako fakt se s nimi nebudu dál zabývat, tak nemám ani ambice se učit z čehokoliv jiného, než z vypracovaných otázek právě tady z těch disků, které máme. Další online zdroj, o kterém já už jsem mluvila v nějakém ze starých videí o iPadu a doteď mi chodí měsíčně minimálně 2-3 zprávy o tom, že chcete odkaz na to úložiště učebnic a já už upřímně nemám moc kapacitu vám to pořád posílat, takže je to úložiště Mega, nevím, co to je za stránku, ale prostě funguje to, kde je uložená spousta medicínských učebnic, dám vám odkaz dolů do popisku, můžete si je stáhnout do počítače, do tabletu, jsou všechny v PDF verzi. Do tabletu je to potřeba stahovat přes nějakou aplikaci, nicméně když člověk má trochu trpělivosti, tak se k tomu dokliká a pokud jste ti, kteří se rádi učí z učebnic, tak je to určitě super varianta. Další, co se dá použít na učení z učebnic, je Bookport, což je, teď nevím, jaká je to vlastně platforma, nicméně minimálně studenti naší fakulty tam mají předplatné, kdy si mohou stahovat určité knihy, aby je měli dostupné offline do té Bookport aplikace a je tam taky spousta učebnic, které se dají využít. No a abych nemluvila teda jenom o těch učebnicích, když jsem slibovala ty nestandardní zdroje, tak moje úplná spása, řekla bych hlavně, co se týká fyziologie a asi určitých biochemických pochodů a teď třeba neurologie v klinice, je YouTubeový kanál Ninja Nerd Medicine. Ninja Nerd, nebo ten Zack, který teda
Tam ta videa vykládá, má sice videa strašně dlouhá, jedno výukové video je většinou třeba kolem hodiny. Já si ho většinou pouštím na 1,5x takovou rychlost, abych aspoň trochu měla pocit, že jsem víc produktivní, když to rychleji uteče. Nicméně on všechno vysvětluje tak do detailu, že člověk se to jenom slepě nenaučí, ale opravdu pochopí, o co jde. A tak si myslím, že bychom se všichni měli učit. Takže Ninja Nerd YouTube kanál, taky nechám odkaz dole v popisku. No a další věc, která mě zachraňovala s embryologií, s genetikou, s fyziologií, s čímkoliv biochemickým, tak jsou prostě videa na YouTube od různých takových těch děsně chytrých Indů. Nemyslím to vůbec stereotypně ani rasisticky, ale z nějakého důvodu vždycky ta nejlepší výuková videa mají lidé s indickým přízvukem. A fakt se mi prostě osvědčilo, jenom když jsem chtěla hledat nějaký problém, něčemu jsem nerozuměla právě třeba z těch vypracovaných otázek nebo z učebnice, tak jsem si to zadala do YouTube a vždycky tam bylo alespoň jedno video, které to vysvětlovalo úplně jinak a mnohem lépe než třeba vyučující na přednáškách. Ještě taky existuje aplikace Emboss, kterou já jsem taky jednu dobu měla předplacenou, ale myslím si, že to bylo nějak od fakulty, že jsem nic z toho neplatila. Je to hezká aplikace, je to teda v angličtině a byla tam jak preklinická část, tak klinická. A já jsem ale v tu dobu byla ještě v té preklinické fázi studia, takže nedokážu úplně vyhodnotit, jak moc dobrá byla ta klinika, ale z těch preklinických věcí tam teoreticky bylo napsáno všechno hezky. Mně se úplně nelíbilo uživatelské prostředí té aplikace, myslím si, že by se to dalo udělat hezčí a příjemnější, třeba jako to má aplikace Interna, o které budu mluvit za chvíli. Ale jako pokud vám nevadí angličtina a chcete to mít někde strukturované, nehledat si to nějak rozházené na internetu, tak Emboss bych taky doporučila. Co se těch věcí, které by mi pomohly či pomohly v prváku týká, tak první věc, kterou jsem objevila až v páťáku, tak je aplikace, teď si nejsem jistá jejím jménem, takže vám ji tady napíšu a nechám vám na ní taky odkaz. Ale jde o anatomický atlas, který je úplně geniální. Vy tam můžete odstraňovat si struktury, abyste viděli, co je za nimi, před nimi, pod nimi a tak dále. Máte to tam rozdělené do jednotlivých systémů. A ta aplikace, ona něco stojí, ale já vím, že Instagramový účet Medička z Karlovky, ona to nějak víc hlídá a sleduje a dává lidem vždycky vědět, když je tam nějaká sleva, protože já jsem to pořídila snad za stovku nebo úplně nějak jako fakt levně proti tomu, co to normálně stojí. A fakt si myslím, že to za to stojí, protože v anatomickém atlasu si s tím nemůžete otáčet, nemůžete pochopit ten vztah těch struktur tolik, jako když to máte v té aplikaci a máte to opravdu 3D. Takže tenhle ten anatomický atlas určitě doporučuju. Co dál doporučuju na anatomii je webová stránka Neuroanatomie od Univerzity Palackého v Olomouci, kde jsou velmi hezky udělané řezy mozkem. Přijde mi, že tam je k tomu i jako dostatek informací, ale zároveň ne přehršle informací. A poslední zdroj, který mě takhle napadá k anatomii, tak to jsou prezentace ze třetí lékařské fakulty, kde jsou právě hezky nakreslené různé ty kanály a průchody a celkově topografie, topografická anatomie, takže prezentace na topografickou anatomii od třetí lékařské fakulty a zároveň skripta na zimní pitevnu ze třetí lékařské fakulty, tam jsou ty svaly, nervy, cévy prostě nejlepší. Co se týká studijních zdrojů do druháku, tak kromě těch zmíněných online videí a tak dále, zase musím prostě vypíchnout třetí lékařskou fakultu a jejich online skripta Funkce buněk a lidského těla se to, myslím, jmenuje. Já jsem si to tady poznamenala jenom jako FBLT. K tomu se vracím i teď. Prostě pořád zapomínám hormony, pořád zapomínám neuroregulaci, všechny ty receptory. Neustále se vracím k tomu, že se to potom znova učím tady z těch webových stránek, protože mi to tam přijde prostě docela podrobné, ale zároveň zase pochopitelné, protože je to tam rozepsané víc do detailů a hlavně mám pocit, že tam je všechno. Mám tady potom dvě poznámky k EKG.
Jedna je, že nám doporučovali zdroj učebnice EKG, což je vlastně taky webová stránka, na kterou já jsem ve druháku koukala, už si úplně nepamatuju, jak moc mi byla přínosem nebo ne, ale nechám vám na OneDrive svůj soubor EKG pro blbečky, který jsem si sama pro sebe v průběhu let tvořila a postupně jsem si tam vždycky dopisovala ty získané znalosti. Nezaručuju správnost těch informací, nejsem kardiolog, nejsem zatím ještě ani lékař, nicméně s tady tím zdrojem se mi podařilo projít až tam, kam jsem dosud prošla, takže jsem si říkala, že kdyby to někomu pomohlo, tak jako to pomáhá mně, tak se na to můžete podívat. No a poslední věc, která teda je i s EKG, ale zároveň s nějakými věcmi, které mi přijdou, že jsou tak jako akorátní zhruba tomu druháku, ale je tam i nějaká první pomoc, tak si tady musím udělat reklamu na YouTubeový kanál Dr. ABC, který vedeme s Robertem Pleskotem, což je lékař z urgentního příjmu z motela a ze záchranky, který učí teda hlavně záchranáře, ale z těch jeho výukových videí se, myslím, může poučit i medic v těch nižších ročnících, takže proč to neskusit a dejte nám odběr a tak dále a tak dále. Tak vlastně ten důvod a ten námět, proč jsem se rozhodla točit to video, bylo, že ten komentář o tom, že bych měla udělat recenzi tady na tu knížku Oxford Handbook of Clinical Medicine, kterou jsem si přála letos k Vánocům. Musím vám tady teda ještě ukázat záložku, kterou vytiskl na 3D tiskárně můj bratr a přijde mi naprosto geniální. Tahle knížka v sobě má všechny, myslím si, že fakt všechny obory klinické medicíny. A na to, jak je malička, tak je fakt úplně úžasně plná informací. Já jsem fakt strašně vděčná, že ji mám, protože sice bych jako třeba ty části chirurgie a tak dále vůbec nepotřebovala, ale tam jsou potom třeba praktické výkony, kde vám přímo popíšou, jaké všechny nástroje potřebujete k lumbální punkci, jaký je ten postup, na co si máte dát pozor, jsou tam všechny laboratorní hodnoty, jsou tam diferenciální diagnózy, jsou tam nějaké algoritmy. Já myslím, že já mám zrovna vydání z roku 2021, takže je to poměrně aktuální samozřejmě. Když bych dělala, já nevím, kardiologa, tak si budu muset zjistit, jaká jsou aktuální doporučení pro rok 2022. Ale minimálně teď pro mě jako studenta je tato věc úplně úžasně užitečná a je to fakt jediná knížka, kterou sebou nosím, protože mě upřímně i baví si v ní číst, protože mám pocit, že to je jako jediná učebnice, kterou jsem viděla a nebyla teoretická, ale byla praktická, byla opravdu přípravou na tu klinickou praxi. Většina těch učebnic píše teoretické informace a potom nám ti klinici na praxi řeknou, že no, to se sice v učebnicích píše takhle, ale ve skutečnosti vy to potkáte spíš takhle, takhle a takhle. No a to mě samozřejmě strašně frustruje. A tady ta učebnice opravdu počítá s tím, co vy uvidíte, psali to lidi, co to vidí v těch nemocnicích a psali to ne podle nějakých teoretických studií asi, ale podle té klinické zkušenosti. A já bych to fakt doporučila i jen tak jako na čtení, nejenom na učení. Fakt jako 10 z 10 a jsem spokojená, že jsem si to našla. Nevím, jestli to budu používat v klinické praxi, ale teď to používám třeba na tu neurologii a věřím, že třeba na tu chirurgii, až budu zoufale se učit na státnice, tak tam tu část asi jaké využiju, takže bych ji asi vytrhávat ještě neměla. Dalším milovaným studijním zdrojem, který je teda placený, tak je aplikace Interna, ve které vy si zaplatíte předplatné, nevím, jaké tam jsou všechny varianty, já jsem měla to na rok a opravdu tam máte celou internu. Já jsem se na zkoušku z interny neučila z jakéhokoliv jiného zdroje, jenom z té aplikace, měla jsem ji na tabletu, na počítači, na mobilu, dostala jsem Ačko, byla jsem pochválená za své znalosti z interny a zase vlastně beru zpět, že tahle knížka je jediná, která je napsaná víc do kliniky. Myslím si, že i učebnice, totiž aplikace interna, že je taky víc zaměřená na to, jak to doopravdy je v té klinice, než co je jenom čistá teorie. Případně tam někdy i je poznámka o tom, že teoreticky se uvádí tohle, ale v praxi vy uvidíte tamhleto. Takže předplatné aplikace interna já si určitě ještě před státnicemi obnovím, protože si myslím, že je to takový jako bazál celé medicíny a doporučila bych si to, pokud máte tu možnost, zaplatit všema deseti. Nejsem za to placená, možná bych mohla být, ale ne, prostě fakt aplikace interna je skvělá, je to navíc český počin, takže co víc si přát.
Když už jsme u těch aplikací, tak existuje aplikace databáze léčiv, ve které vy najdete nejenom údaje o všech lécích, které jsou v současnosti na českém trhu, ale zároveň i různé diagnostické algoritmy a různé takové vyšetření. Teď mě napadá třeba Glasgow Coma Scale, kdy vy si tam jako zadáte, jestli ten pacient teda reaguje na slovní výzvu, jestli otevře oči nebo a tak dále a tak dále. Ono vám to pak vyhodnotí, ale zrovna Glasgow Coma Scale člověk asi udělá z hlavy, ale jsou tam pak i takové ty složitější vzorce, výpočet clearance kreatininu, tady ty všechny nefrologické šílenosti. Takže doporučuji to mít v mobilu, to si myslím, že teda i v té klinice asi využiju, je tam od každého oboru toho spousta a navíc je to aplikace zdarma, takže... Tvůrci aplikace Interna taky vytvořili aplikaci EKG, která vlastně vyšla asi den předtím, než já jsem měla zkoušku z interny, takže já jsem si ji stáhla, dokonce jsem si zaplatila měsíční předplatné, protože jsem to chtěla vyzkoušet, ale tím, že už jsem se to nepotřebovala učit, tak jsem se tomu nevěnovala zase tolik. Nicméně věřím tomu, že to bude stejně kvalitní jako ta aplikace Interna, takže pokud chcete mít opravdu ověřený zdroj, kde jsou i ty testy, to jsem vlastně zapomněla zmínit, že v té aplikaci vy si můžete průběžně testovat, vidíte tam, co vám nešlo, můžete si to zopakovat a tak dále a tak dále. No a tuhle variantu máte i u těch, u toho EKG. Když jsme stážovali v IKEMu, tak se nám hodně snažil jeden moc milý pan doktor zpropagovat jeho web Prague ICU, kde jsou videa o spoustě různých vlastně výkonů, které se provádí, ale jsou tam i teorie právě třeba z té kardiologie, z intenzivní medicíny. Je to zdarma zdroj, o kterém z nějakého důvodu tolik studentů neví, takže si rozhodně najděte, nebo zase vám nechám odkaz na Prague ICU, kde máte spoustu klinické medicíny. Já se přiznám, že já jsem se z toho nikdy úplně neučila, nějak jsem neměla čas, nebo nestanovala jsem si tu prioritu si to projet, ale když nám to pan doktor ukazoval a vlastně povídal o tom, co všechno to umí, tak jsem z toho byla velmi nadšená, takže věřím, že si to taky své fanoušky najde a slíbila jsem, že to zpropaguju dál mezi víc lidí, tak propaguju tady. Poslední takovou věcí do kliniky jsou vlastně dvě věci, takže není poslední, nevadí. První z nich je aplikace Prime, což je vlastně PubMed do mobilu. PubMed je databáze všech vědeckých studií, o kterých si vůbec můžete i nemůžete snít. Nevím, jak to mají ostatní fakulty, myslím si, že to bude podobné, ale my máme přístup do všech, nebo do většiny tady těch odborných databází zadarmo, takže mně se kolikrát stane, že něco, nějaký problém chci prozkoumat natolik do hloubky, že už mi prostě nestačí české články XY pro praxi nebo nějaké guidelines odborných společností, ale že prostě pak hledám v nějakých studiích nějaké informace, které jsou jako strašně konkrétní. Rozhodně to není potřeba pro běžné studium medicíny, ale prostě tam koukám, takže to je PubMed nebo případně aplikace Prime, která je taky zadarmo do mobilu. No a další věc jsou klinické guidelines nebo guidelines odborných společností, což jsou nějaké doporučené postupy, vyzkoušené, podložené studiemi, jak by se v té klinické praxi mělo postupovat a na ty koukám hlavně v těch oborech, které mě opravdu zajímají, ale občas, když taky třeba něčemu nerozumím nebo když obyčejný postup rozšířené kardiopulmonární resuscitace nám taky na několika místech popisovali trošičku jinak, no tak jsem šla na guidelines Evropské resuscitační společnosti, kde mám jistotu, že to je ta organizace, která to zaštiťuje nade všemi a kdybych u zkoušky řekla to, co tam píšou a oni by argumentovali, ale my to děláme trošku jinak, tak se můžu odkázat na to, to je hezký, ale Evropská resuscitační rada to dělá takhle, čímž nemyslím, že bych se s nimi chtěla hádat, spíš mi jde o to, že je to opravdu jako relevantní zdroj, který by obstál v případě, že by tam byla nějaká diskrepance mezi informacemi. Já teď koukám, že jsem mluvila už 21 minut, jenom o studijních zdrojích, co nejsou učebnice, až na Oxford Handbook. No, hustý. Tak doufám, že se vám bude dařit během studia. Už se těším, teda spíš netěším na to, až budu vkládat všechny ty odkazy do popisku, ale zase si říkám, že když už jsem za ta léta nazbírala tolik zdrojů, tak by byla škoda se nepodělit. Doufám, že zůstáváte spokojení a uvidíme se u dalšího videa někdy asi v příštím týdnu.